Když nad Radhoštěm utichne den a rozsvítí se hvězdy, naplno vynikne kouzlo místa, kterému říkáme domov. Rožnov pod Radhoštěm. Město, kde příroda Beskyd není jen kulisou, ale vaší součástí. Právě tady, doslova na okraji lesa v ulici Valašská, na vás čeká výjimečné rodinné bydlení. Tady, v 5. patře kompletně revitalizovaného domu, se nachází váš nový cíl. Bezbariérový přístup, moderní výtah a za těmito dveřmi zrekonstruovaný byt 3+1, který vás okamžitě nadchne. Z chodby rovnou vstoupíme do prostorného obývacího pokoje. Stačí pár kousků nábytku a získáte takto stylové zázemí. Navíc odtud vedou dveře na kompletně prosklenou lodži. Z obýváku přejdeme do vybavené kuchyně s vestavnými spotřebiči a jídelní částí, za kterou se nachází koupelna s toaletou po celkové rekonstrukci. Hned vedle je pak situována ložnice s dostatkem místa pro šatní skříň i manželskou postel. Pohled z předsíně na poslední volný pokoj, který si můžete dotvořit přesně podle svých představ, třeba jako tento útulný dětský pokoj. Bydlení, kde město končí a příroda začíná. Tento byt 3+1 v Rožnově pod Radhoštěm v ulici Valašská čeká na své nové majitele. Jmenuji se Michal Fischer a velmi rád vás touto nemovitostí provedu osobně.